pokorové dámy. Ježíte, komarce. Dovolím, pardon, pardon. Tady u toho putu bych prosil místečko. Děkuji, děkuji. Dědo, he? Nejsou tu amáry. Vím o tom, už tam letím. Dovolím, prosím, dovolím. Co je s tou cibulí? Už tam letím. Pozor, prosím, pozor. Nemá si předvařená rejče. Buďte bez obav. Nepotřebujete pomoc, dědo? Není třeba, Jiříku, jsi hodná, ale není třeba. Neberte si toho tolik. Přece nejsem tak starý, abych nestačil zásobit takovýhle krcálek. Jste si tady zřímul, dědo, že jo? Udělal jsem si takovou malou odpolední siestu. Co to tady dělá? Tady mi to vyklopí, já to hned odvezu. Františku! Franto! Co tady děláš? Fanouši, co se ti stalo? Ne, nic. No jak to, že nic? Ne, já jsem jenom sklouzl a tak... Vůně toho zelí mě zavrtala hlavu. Já dělám vůně zelí. Co tady stojíte, nekoukejte, Zuzano, rychle na pohotovost, ať sem přijedu. Ale šup, to musí dejt. Ale to nic není, nikoho nevolejte. Františku, moc sebou nehejbej, nevíme, co to může být. Klid, pijánko, hezky. Ale ono mu opravdu nic není, jenom taková chvilková slabost. Ještě si ho odvezeme na podrobnější prohlídku, ale věřím, že na nic jiného nepřijde. Ale teď jsem jim to říkal. Ty mlče, hlavně seď. Už takhle jsi mě rozvýstrašil, hlavně se tě nikdo na nic neptal. Zásadně by se měl ovšem trochu šetřit. Nenamáhat se, netahat nic těžkého. No to je doktor, jak kdybyste chtěl po veverce mlézat na stromy, co pak to je, aby skladník nezvedá těžký věci. Co my se napíšeme fabrikám, aby nám posílali zboží v lehčím balení, ale to ne, všecko 20, 25, ale taky 50 kg. A přitom, jak jsem si jistě vším, je tady z 80% ženský personál. No v tom vám bohužel nemohu pomoct. Mládecí, jiný neřekl, že může starýho Dominika něco takhle zmoct. Kolik je mu roku? 65. On bydlet přesluhuje, no dobře, ale pár měl lidsky za dva. Já přece můžu jít sám, já přece nemusím nikam jezdit. To víš, panu. Já to tady musím dodělat. Kdo vám bude navážet zboží, když má Oskar raní? No, kdo asi, kde je hokynářství jediná rezerva vedoucí? Bude na to muset s Vilímkem skočit. Ale budeme muset sebou moc hodit, aby jsme nahradili jednoho důchodce. Prosím vás, kde tady najdu šéfa? Tady. Kde tady? Na co si přijete? Vy jste vedoucí. Pane, nedivte se nám odpad skladní, tak si takhle vypomáháme. No tak já vlastně taky kvůli tomu přicházím. Co? Dělat nám skladníka, to snad ne. Ne, to ne, já jsem jeho zeď, ale já myslím pana Dominika. Inženýr Zina. Karas, těší mě. Volali z nemocnice. No a? Byli jste tam, jak mu je? Ne, já jedu přímo sem. A proč sem? No, tak musím vzít tu výplatu. Je dneska den výplatu. Jo, to je. To si budete muset odvízt, že? Jo, to taky si to odvezu, ale hlejte se, já vám bez plní moci ty peníze nád nemůžu, máte plnou moc. No to samozřejmě nemám, když jsem nemohl vědět, co se stalo. No to jste nemohl. Ovšem, kdybyste místo si měl napřed zatkáním do nemocnice, tak vám tu plnou moc tam mohl napsat, ne? Co se stalo, že? Tak si nebudem za problém. To pane nebude mi, jenže já vám bez plní moci ty peníze opravdu dát nemůžu. No, tak já vám ji zítra přivezu. No tak dobře, já vám tady ty peníze do zítřka schovám, jo? Ale my je potřebujeme dneska. Kdo mi? Snad ne Franta, když leží ve špitále. Slouchejte, nezdá se vám, že to všechno zavádí byrokratismem. Pane inženýr, my to uděláme teda jinak. Já za ním zajdu do nemocnice a mu tam ty peníze vezmu. Jo, aby to nebylo byrokratický. A teď jste spokojen. Ani moc nevážně zdržujete od práce. Ovšem, pokud jde o jídlo a pití, to mi tady chutná, to musím říct. Volá Dominik, pardon, že sem přijde jeho zeď, aby jsme byli tak hodní a dali mu vejplatu, že nás o to moc prosí. Vy jste pan inženýr Zina? Zajisté. Tak pojďte se mnou, já vám to vyplatím. Moment! A nebo jděte. Co tady
máte za konferenci? No, zboží na zemi neutřený, regály trošky plní prachu. To vás já mužský mám poučovat o čistotě. Jestli to takhle vedete doma, tak vám ten váš kot utěžeš z první čudu, která bude mít trošku zelenou haliny. No vy na mě nekoukejte těma všema studánkama, no vás svedu, víte? Soudru vedoucí z vás jde na mou duši strach. Dej to sem! Nech mi to! Dej to sem! Dej to sem! Kdyby jsi na to myslel, tak už jsem musela přepisovat. Já na to myslela. Ale blbě. Nazdar mládeži, co se tu tady děje? Michala mi roztrhala seši. Neži! Vytrhla jsem ti akorát tu bohavnou stránku. Dobře, že jdeš, jinak bych ho musela roztrhnout celýho. Já letím do klubu. Do jakého klubu? SSM otvírá fantastický program. Jedla jsi něco? Jo, vzala jsem si párek. Přijdu v půl desátý nebo v deset. Ahoj. Ahoj. Ale ten párek měla studený. Nebuď žalobníček, Petře. Co je? Péťo, proč brečíš? Řekla jsem jenom, abys nebyl žalobníček. Tak co? Co je? Péťo, pojď sem ke mně. Pojď. Pojď sem. Tak a teď mi hezky řekni, proč pláčeš. Co pak se ti stalo? Vy mi nemáte rádi. Cože? Nejsme na tebe hodný. Michala na tebe není hodná. Já na tebe nejsem hodná. Nikdy na tebe nejsem hodná. Nikdy jo. Tak to vidíš. A kdo pak je na tebe hodný vždycky? Táta. Jáčku, jenom, že táta tady není. Táta zavolaj. Já nemůžu, Petře. Táta musí přijít sám. A když on neví, že já chci, aby tady byl, to musíš říct. On to ví, Petře. Ví to, určitě přijde, neboj se. A jak to může vědět, když tady nebylo už od Velikonoc? Zavolej mu. To opravdu nejde, Petře. A proč nechceš, aby tady byl? Já přece chci, aby tady byl, ale... Tak mu zavolaj. Nebo aspoň mě nauč to číslo, já mu zavolám sám. Moc se ti stýská po tátovi? Moc. Tak já ti ho zavolám. Ano? Prosím. Dobrý večer, tady... Já volám Jirku. Není doma. Nevíte, kdy se vrátí? To nevím. Vyřiďte mu, prosím vás, že s ním chce mluvit jeho syn. Ale ten hlas nezní moc chlapecky, že? Není doma. Není. Ty jsi má moc práce, že? To víš. My si uděláme večeři dobrou, zahrajeme si autorali, budeme si lénout a budeme si spolu špitat. Ano. Maminko, už se neboj, já už nepláču. Podívej. Vždyť já se nebojím. Podívej. A Ferda se dostal domů, ani rezaví mravenci už ho nechytili. Do plachet vál pěkný vítr a loďku by byl za chvíli nikdo nedohnal. Thank you.
večer. Mám kousek pohled? Ne, raději ne. Petr je sám doma, musím se brzo vrátit. Petr je syn? Petr je syn, ještě mám dceru Michalu. Ta je v klubu SSM. Kolik je jí? 17. No, máte 17 letou dceru. No jistě. Vy nemáte děti? Ne. Já jsem se oženil a rozvedl. Skoro zároveň, a to už je hrozně dávno. Když nejsou děti, tak to jde rozvést se. To když jsou. I když si oba začnou být cizí. Ani potom nejsou dva, jsou tři, čtyři. Já taky nejsem sama, jsme tři. I tady se mnou sedí moje dvě děti. Ať sedí. Jsou tady vítány. Potíž je v tom, že chtějí sedat v jiném autě. Ale to nepřijíždí. Tím víc po něm touží. Ještě jsem se vám ani nepředstavil. Má to ještě smysl. Anna Holubová, prodavačka. Karel Brož, statik. Vy počítáte, kolik unesou základy domů a kolik jim můžete na záda naložit, Petr? Taky. Ale teď počítám, co unesu já. A zatím sedadle spí děti. A nemůžeme je zbudit, všechno jim říct? To právě nemůžeme. Proč? Když mi odejde muž, to unesu, kdyby mi odešly děti, to ne. A odešly by? Určitě. A proč se dva svobodní lidé nemůžou prostě rozhodnout? A proč ne? Protože jeden z nás není svobodný. Poslouchala, Pěťa nějak neklidně spí. Mami. Co je? My jsme se rozešli s Bohdanem. Proč? Protože je to sobec. On tvrdí, že to je kvůli mě, že ho pořád jenom péruju. Ale já mu říkám pravdu. Zatímco Ivona Bubníková mu tvrdí, jak je úžasný. Mami, ty kluci jsou tak blbý. Já už v životě žádného kluka nechci ani vidět. Ty taky nežel. Ne, to víš, že ne, Míšo. Svatba, že bych si klidně ještě jednou zopakuju. Kdo je zopováš, prosím tě? Neboj, Ladou, my ti ho tady pohlídáme. Takže, holky, na zdraví ženicha a pany nevěstinky. Na zdraví. No, šéfe, náčelníku, kde jste? Šéfe, jdete si s náma víno. Já víno nemůžu. Je tady nachystaný v hrdle Sahara v žaludku vzduchoprázdná, vy nikde. A co má být, jako já mám mít projev, jo? No, samozřejmě. A po čem? Tiše, holky, prosili bychom rady do života. Pojďte se, tak pane, na zdraví vám přibiju, já žádný rady nikomu dávat nebudu. No proč? Protože když někdo neprožije něco sám, tak mu to stejně houby platně a ty rady si nepamatuje. No, tak co bych teda řekl, jako? No, že vám přeju samozřejmě všecko nejlepší. Abyste se měli spolu rádi, dlouho rádi, aby vám bylo dobře. Abyste starosti, které máte ve kšeftě, nechávali ve kšeftě, protože to tomu obchodu neprospívá, až to roste domů a rodině tím míň, no. Mám tu takovou výtku, víš, že kdyby si zbývala vybrala nějakého přespolního, jednak by byl určitě hezčí. To je úroveň. To se bavit nejde.
A nemusela jste konkurenci, a to je mě ze srdce líto. No a teď ti se obrať, takhle zaspí si uši a hlavně nekoukej. To, no, já si se tvojím vemu. Neboj, já ti budu hlásit, kdyby něco. Aděnko. No, neposlouchej, ale buď na něj přísná a tvrdá. Volku to vydrží, protože má moji školu. Kdyby s ní náhodou a může se stalo, že bys na něj doma nestačila, tak ale hubky, hubky, přiběhni za mnou. Já jsem v každém případě na tvý straně. I kdyby měl pravé, protože ty ze srdce miluji. Co jsi říkal? Ty tě dej pusinku. Laděnko, já ti taky přeju, no, aby ti bylo blaze. Děkuji vám za všechno. Rodiče přijeli na svatbu? Přijeli. Já se budu trucovat pořád. Neboj se, první vnouče je zlomí, uvidíš. To nevím. Tak proč se mi pletou do života? Já to taky nedělám, mohla by. Nemůžou si zvyknout na to, že už jsi dospělá ženská, no. Tak všecko. Moje půjčka ve škole! Je! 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 Co tady děláš, panouši? No, přišel jsem na odpolední šichtu, nebo mě už nepotřebuje. Ano, o tom není řečeno, ale co doktoři? No nic, řekli, že jsem zdravý jako ryba. Jedno, ty poslední máš na to nějaký potvrzení, ty rybo? Tak je. Franíšek Úhoř? No, potvrzení máš, ale jestli si mě podfouk, tak dostaneš na sarder. Sední si. Je. Dobrý den, paní sousedko, dobrý den. To je dost, že vás napadlo k nám zajít. Já neměl ptání, že tady pracujete. Když se nezeptáte, tak se nedovíte. Čím mám budu moc posloužit? No a co pak máte dobrýho? Abych na vás, až budu po cestách papat, nezapomněl. Tak to opravdu nevím, čím bych vás uctila. Dovolíte, prosím. No prosím, prosím, pojďte. Děkuji, pojďte, pojďte. Je dobrý den, pane Dominik. Dobrý den. Dobrý den. Vy se znáte? Bude, bychom se neznali. Pan Dominik u nás pracuje na nádraží. Cože u vás? No pracuje tedy jako po večeri, brigádně. Řeknete Šimkovým kreditům, čerstvé, ručím za ně. Já vám věřím, absolutně věřím, paní sousedko. Od dneška máte o jednou kunčavta navíc. Vy se asi divíte, proč za vámi běžím, že? Něco tuším. Ten železničář vám řekl, co dělám. Řekl. A půjdete s tím ke Karasovi? Říkala jsem si, že nejdřív půjdu za vámi. Tak mu to prosím vás neříkejte, to je taková přechodná věc. Jak přechodná? No, dokud nenašetřím na to moře. Vy pojedete k moři? Já ne, ale dcera se zetěm. Tak proto ta únava. Už to všechno končí. Jak dlouho to děláte? Asi 3 měsíce. Promiňte, já jsem se spletl. 3 roky. 3 roky vyděláváte na moře? Předtím to bylo na auto. To víte, mladí lidi mají nároky a já jim chci trochu pomoct. To přece nemůžete vydržet. Říkám už. Už to končí. Opravdu? No, opravdu. Dneska tam jdu naposled. Tak Vašíkovi, ani slovo, mohu se spolehnout? Dobře. Jsem vám velice zavázán. Velice. Dobrý večer, paní sousedko. Dobrý večer. Vám to jde od ruky. Nechtěla byste potom přejít na naše vrata? Děkuju, nechci. Tyhle jsou první a víte, kolik mě jich ještě čeká. A k tomu okna. A co kdyby se teprve měla mít okna celého rychlíku? To by žádný nikdy nevěděl včas. Ostatně, víte, že jsem si nevšimla, že byste jezdili s nějak zvlášť čistými skly? No, to stihneme, to stihneme. Jistě. Mně se to mluví, vidíte? A to jsem vám přebrala jednu vydatnou sílu pracovní. Nám? A koho? Dominika, našeho starého skladníka přece. A jak to přebrala? No vždyť už u vás nepracuje, ne? A jak se na to přišla? Ten u nás dělá pořád pryč? Víte to jistě? No teď je odsaď. Tahal balík jako brabeneček.
Nepletete se? A neohlásil třeba, že už končí, nebo tak? No, v žádném případě. Dělá ve skladu, který vybavuje Lůžkový soukromí. No, na to je spolehnutí. Jo. Na toho je spolehnutí. Jestli tě tam ten vidřiduk zase bude držet přes čas jako obyčejně, tak už mu vyříct, že mu z toho kšeftu udělám kůlničku na dříví. Dobrý, že mu to vyřídit. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jsou k nám hosti, tak se to daří na novém působišti. No docela to jde. No pochlup se, že děláš mnoho s paní do řemesla. Jak to? Potřebovali někoho do lahůdek, no, tak to dělám já. No a co, dobrý, ne? No, výborný. Vím, že každý večer telefonuje na informace, jak se správně řekne šatonevry, pap, šablony, pap, nakládaný šampion. Tak to už teda vím. Ale potřebovala bych vědět, jak se krájí ementál. Nic není, přijď, já tě to naučím. To víte, ona by na to nejradši vzala řeznickou sekeru a pěkně jako krkovičku. Víte, že jsem vám přebrala končety? Ne. Tady zatím jednoho, toho Karla, jestli se na něj pamatujete. Pamatuju. Tak ten je u mě denně kolem 5. odpoledne. Naděnko, nazdár, tak se jde? Jde to. Jde to, jo. No. Vidíš, jaký máš úspěch. Ale to ne. To on se asi přestěhoval, nebo co? Asi. Co to je za věc, kde máte připravený košíky? Co to je? Proč máte nařezaný papír na chleba? To chcete, aby nám to nějaká kontrola zase umlátila vo hlavu, jo? A proč není z lampy navezený pivo? Přijdou popeláři a bude venka. Bude být ze přeješka, to dejte taky. Přesto je chleba stejně není zdravý. Ale jeden mě, dejte stranou, jo? Andruko, jak tak koukám, tak když tam po mě jdete, ne? No taky, ale hlavně vám chci říct, že jsem asi provedla tuto noc. Asi nebo určitě? Asi určitě. A o co nebo o koho ne? Dobré poledne. Dobré poledne. Chci vám pokoj, mé dámy. Běží všechno hladce? Jo, všechno frčí jak má. Jenom já se zadrávám. Ale copak, něco zlého? Ale jde fakt. Jenom mám pocit, že si tady dneska dali dostaveníčko. Všichni nákladňáci dodávky z celého národního podniku potraviny. Nic si s toho nedělejte, hned se do toho pustíme. A já se vám hluboce klaním. Já vám taky. Ano? Gruberus. Co je? Dominik už je tady. No co mám vy? No já jenom... Já jsem vás chtěla poprosit, až mi to... Tak mu to řekněte nějak jemně. Ale to je samozřejmě, je přece znáte, že jo? No právě. No dovolte, já čím choulostivější věc, tak mám přidlivější přístup, že jo? Zuzana, zapni se pořádně, prosím tě. Prsa to má po tatínku, já vydají být jak furt striptý, stý. Tak spolejte se. A Františku, ty měli žarbon do rány. Cimak, víš, kdo přijel? Ne. Bucháček, znáš si ho přece? No jistě, no. Co pak dělá? No tak on je v důchodu, ale pracuje, teda vypomáhá na dráze, víš? Takže má zdarma jízdenky, tak se na nás přijel podívat. Chceš ho vidět, ne? No, co? Moc rád, no. To byl kamarád až do hrobu. No já vím právě proto. Takže dneska večer k nám přijdeš, jo? To nemůžu. Proč bys nemohl? Vydáš děti nebo co, prosím tě? No? To nemůžu, já mám nějakou návštěvu. On taky odvoláš, no. To nejde. No proč by to nešlo, no? Bucháčka odvolat nemůže, dnes jsem přijel jenom na den, takže odvoláš návštěvu, no. No, to taky nejde, já už nemám, kam bych je zavolal. Poslechni, no tak víš, co uděláme, i přijde s Bucháček k tobě, jo? Ne, to nejde. Proč by to nešlo, Hergot? Když máš návštěvu, tak snad budeš doma, ne? No, to jo, ale... Jaký pak ale? No? Tak já teda přijdu. No, vidíš to. Ty v 8 hodin, spokojí si brát nemusíš, no, ale kdybych chtěl přijít v kala, tak prosím, samozřejmě. Já chci dezert. Kolik máš peněz, Lukáš? To je málo, chybí ti koruna. A ty bys mě ji nedala? No dovol, já si přece nevydržuju mladý pány. Já jsem sama mladá a krásná. A neznáš nějakého starého štenedýho? To jsem já. Tady máš. Tak tady máš ten dezert. Teda, co vám povím, já jsem jako malá holka byla taky pěkný číslo, ale tohle je suverén jak dělo. Z těch děci, kde až strach? Nevíš, kde je paní Anna? Hm? Nani? To je zvláštní, teď tu byla. Asi ušla domů, co byste potřeboval? Já bych potřeboval... Prosím tě, Olinko, na co ty se vymluvíš, když někam nemůžeš nebo nechceš jít? No tak, jediná naprosto perfektní vymluva je nemoc. To já vyzkouším. Ovšem, nesmíte mít nemoci, který zná každý, jako třeba chřipku nebo že by vás bolely zuby. Vy si musíte vymyslet,
naprosto perfektní a zase neznámý věci, jako třeba slinivka břišní, nebo žlučníková kolika, nebo hrtan, ne, játra. Z těch má hrůzu každý. Ovšem, bacha, abyste si zase neodradili toho druhýho vůbec. Ale to není váš případ, že? Ne. To není. Tak ti děkuju. No za málo. Kdybyste potřeboval poradit, jak se někoho zbavit definitivně, přijďte, poradím taky. Tak říkáš slinivka břišní, jo? Jo, takovej slabší záchvat. Možná, že to nebylo několikovej. No, to jsem teda rád. Takže to já tě vlastně ani na ten večírek tát nebudu, že jo? A řeknu Bucháčkovi, že až příště, no. No, to budeš moc hodnej. Nakonec, kdyby tě mermomocí chtěl vidět, tak ať si za tebou sám zajde, ne? No, tak je pravda. No, kdy to má u ruky. On tady někde u někoho bydlí? Jak myslíš tady? Ne, tady ne. Já myslím na tom nádraží. Na jakým nádraží? Tak na to podívej se. Už to hraní na slepou bábu bylo dost. Dávej pozor, já ti položím teď několik stručných otázek. Pašíku, prosím tě, nechme to. Napřed mě odpověz. Jak vysoký máš měsíční důchod? 1230. Kolik si vyděláš tady u mě? 1480. A tam na tom nádraží? Tak 800. Tam máme suma sumárum. Tři, dejme tomu, 3500. Kolik z těch peněz ty sám za měsíc utratíš? Já nevím. To nevíš, ale já to vím. Pač, já tě, Františku, znám jako svý boty. Tak maximálně 600-700, je to tak? A ty ostatní prachy narveš do svý povedený dcerušky a do jeho vypráskaného manžílka. Jo, a to jsou skoro 3000 měsíčně. Jsou nebo nejsou? To já nevím. No počkej, jsou nebo nejsou? No tak já to nikdy nepočítám. No jsou, Františku, jsou. A když já jsem jim to slíbil, oni se na to spolehají. To jsem sám viděl. Oni dokonce neváli pro ty prachy sem přijít, místo aby tebe šli navštívit do špitálu. Tak je to, Franto. Potřebovali na zaplacení tý dovolený. Takže aby oni si válili měsíc šunky tam nejde v moři, tak ty mě tady zebneš pod rudlem. Tak to teda ne, Františku. Ty s tím ještě dneska na tom nádraží praštíš. A nebo máš ode mě padáka. Cože? Slyšel jsi to dobře, máš ode mě padáka. Vašíku, to buď ubezpečený, poslyš, že nikde jinde v našem podniku místo nezaženeš. To já už ti zařídím. Vašíku. Buď rozumnej, jde o poslední 3000, jak já bych před nima vypadal. A to ses nezeptal, jak vypadají oni před tebou? Takhle oni si tu otázku nikdy nepoloží. No právě, tak jim ji musíš položit ty, Franto. A nebylo by lepší to všechno tak nějak v klidu ukončit? V klidu to ukončit a pak tedy v klidu natáhnout brkače. Vždyť já žádný brka nenatahuju. No to by taky bylo pozdě, o tom jde se bavit, až bych je natáh. Zkrátka máš ode mě padáka, tím jsme domluvili. Vašíku, tohle to říkáš ty mě. Se kterým jsme to tady otvírali. Nic se nám o takovým krámě ani nesnilo. Panoušku, já jsem ti svoje rozhodnutí řekl. Zítra čekám, že mě řekneš, jak ses rozhodl ty. A tím jsme skončili. Já nemohla odejít, dokud se nedovím, jak to dopadlo. Vyhodil mi. Z kanceláře. Ne. Z práce. Jak vyhodil? Jestli neodejdu z toho nádraží, takže mám výpověď. Tak odejděte z nádraží a bude všechno v pořádku. To nemůžu. Proč nemůže? Kdyby mladí nezaplatili v termínu to moře. Tak se mně zdá, že byste to moře potřeboval především vy. Když já jsem to slíbil. A pak by to nepochopili. Vy je neznáte. Vy s nima bydlíte pohromadě? Ne. Já jsem sám. Tak čeho se bojíte? Vy je neznáte. Dcera pana Dominika. Karas, těší mě.
Prosím, posaďte se. Děkuji, já postavím. Přišla jsem objasnit jisté nedorozumění. Jaké? No, tak můj otec tvrdí, že má od vás dostat výpověď, protože pracuje brigádnicky taky ještě někde jinde. No, to tvrdí váš tatínek velice správně. A taky mu prý vyhrožujete tím, že nebude moc pracovat v žádným jiným podniku. To taky nebude. A víte, že na to nemáte právo? To vím. A že byste z toho mohl mít pěkný nepříjemnosti? A víte, že já už jsem tady takovou nepříjemnost jednu měl? Jakou? Když váš táta padnul a ho musel nechat odvíct do nemocnice. Prosím vás, řekněte, proč to dělá? Co? Proč se tak dře? No to já nevím, to je snad jeho věc, ne? Aha, to je jeho věc. Ale vaše dovolená. Dovolte. A co je vám do toho? Co je mi do toho, paní, moc? Víš, váš táta je tady nejen skladník, on je ještě navíc můj kamarád. Herko, to musíte za každou cenu jet letos k moři? Jednou mi pomůže on nám, jednou mi jemu. Takže s tomu dobře rozumím, tak jednou jede tatínek k moři, po druhý zase, víš, ano? No, třeba. Ale to zjedete vy. Ano? A kdo byl loni? Náhodou my. A kdo předloni, předloni a rok předtím? Tak příští rok pojede třeba on. Možná. Ale asi ne. Jak ho tak pozoru, tak on se toho roku možná nedočká, paní. Vy jste se dal na medicínu a moc vám to nejde. Vám jde furt o jedno a to samý. Mně jde o jedno a to samý a vám jde o jedno a to samý. Vám jde o prachy. Jak z toho starého chlapa, pokud to ještě vůbec jde, co nejvíc vymačkat a vyždímat. Madam! Prosím tě, pojď pryč. S ním není řeč. Ještě něco, prosím vás. Děláte vy nebo váš pan manžel po večeri nejde jako brigádu? Neděláte, že ne? Ale starýho utáhanýho tátu tam posíláte. A nezdá se vám, že se pletete do věcí, do kterých vám ale vůbec nic není? Ne. Já myslím, že to není nic hrozného. Já to rád pro svou dceru a zatě udělám. Slyšel jste to? My jsme tatínka nikdy do ničeho nenutili. No a teď, když je to všechno vyběhaný, tak by bylo škoda to pustit, ne? To jistě. Mně je líto, já ty výpovědi trvám. Když nemůžete zaplatit dvě rekreace, zaplaťte aspoň jednu. To přece nepojede jenom jeden z nás a druhý nezůstane doma. Nevím, jak špatně rozumíte. Já nemyslím ani vás musí dělat, paní. Pošlete tátu. Tatínka? Tatínka, jo. To už je pozdě, víte, na přihlášku a tak. Ale to buďte klidnej, to náš závodní výbor zařídí. Ale on by tatínek ani nechtěl nikam jet. Ale on by chtěl, že jo, Františku? No, což o tom možná, že by to bylo hezký, ale to nemusí být zrovna letos. No tak nemusí to být letos, ale může. Zvlášť, že ti to rádi umožní, že mám pravdu? Že se nestydíte hrát s námi takovouhle komedii. Pojď. Mě je hamba, tatí, mě je taková hamba. No, fanoušku, jenom se tak neber. Vašíku, to jsi neměl. Co já si teď počnu? Co si počneš? Že budeš teď svým vlastním pánem. Pánem. Máš dneska lepší náladu než poslední. No jo, Pepičku. Dneska se můžu umlátit smíchem, tě Bůh. No. Ty, Pepo, řekni mi, kolik to je let, co jsme skoncovali s kapitálem. Co jsme skoncovali s vykořisťováním. Co jsme se o tom namluvili. A víš, co nám uniklo? Že jsme si v té době vytvořili takový malinký vykořisťovatele přímo v našich rodinách. Jak se mají člověk světu. A jak řvou, že jsou v právu. Tak vidíš, já si přišel posvičit tělo, kde máš nějaký zboží na zavážení a tady politická debata jako řemen. No to víš, to je kšeft. Tady máš hod politiku na talíři každý den. Prosím vás, nezlobte se na mě, pane Dominiku, že jsem to řekla vedoucím. Posaďte se. Děkuju. Já jsem si nevěděla rady. To je v pořádku, vůbec se neomlouvejte. Ale mrzí vás to, že? Strašně. Řeklo se vás, jak to Karas provedl? A to ne, Vašík je vždycky takovej. Já to nikdy nedokázal. Tak vás bolí, jak se zachovali vaše děti? Taky ne. To, oni se ještě drželi zpátky. Jednu kostku nebo dvě? Prosil bych jednu kostku. Dovolíte starému skladníkovi, aby vám dal jednu radu do života? Mějte své děti sebe víc ráda. Dávejte jim všecko, co můžete. Ale žijte si svůj vlastní život.
neupínejte se k ním. Za chvilku vás budou cítit jako přítěž a přestanou si vás vážit. To si doopravdy myslíte? To si nemyslím. To vím. Sestří, kde pak máme našeho pacienta? Ten už rozváží zboží. Já mu se hnal do moře. Bude rád, že jo? Má teď myšlenky na všechno jiné, než na moře. Ale myšlenky, nemyšlenky. Namočí se trochu v té slané vodě a oni ho ty trable přejdou. Všecky asi ne. Poslyšte, koukám, že máte taky nějakou pohřební náru, ne? No, tak s tím ale rychle koukejte přestat. Zkusím to. Co je to zkusím? I proto musíte udělat všecko, čeho jste schopna. Vy jste za mnou přišla. Měla jsem náhodou cestu kolem. To jste hodná, pojďte za pult. Nebude se nikdo zlobit. Ale vůbec ne, pojďte takhle kolem. Dobrý den. Musím vám říct, že se asi vrhu na lahutky, moc víc mě to baví. To jsem ráda. A to s tím ementálem to mě naučíte, vidíte. No jistě, samozřejmě. Máš ostrý nůž? To mám, ale pro sejra musím dojít. Kolik mám přinést? Čtvrtka stačí. Děkuji, dobře. Hned jsem zpátky. Můžete zatím prodávat. Dobrý den. Mohla bych dostat 20 deka pažičkovýho. Dobrý den, ale já jsem vlastně nepatřím. To dokážete. A když tak já vám poradím. Snad to zvládneme. Já jsem taky dělala jeden čas v obchodě v galanterii, ale pak přišli mladí s dítětem, abych toho nechala. Tak jsem toho nechala a hlídám děti. Ono mezi tím přišlo ještě další. Jenže se snachou se nemůžeme shodnout. Například přikrývání. Ona by je nechala při otevřeném okně. A mě říká, že s choulosti. No, já vím si. A tak je nechám vejít. A když odejdu do práce, tak no děti jen tak zlehka položím Larisu, ale... 3 koruny. Ale musím hlídat, kdy se vrátí, abych to Larisu z nich sundala. Člověk musí být pořád ve střehu a to nevíte, jak to unaví. Mám ráda, věřím. Ještě nějaké přání? Ne, děkuji, já musím hrozně pospíchat. A myslíte, že za to mám nějaký vděk? Věřte mi, že v té galanterii mě bylo líp. A víc by si mě ty mladí vážili. Naschledanou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Kde jste se tady vzala? Přišla jsem za školy zdejší prodavačku. Ale to je opravdu náhoda. To není náhoda. Přišla jsem se vás zeptat, jestli mě ještě chcete klást otázky. Vy mě chcete odpovídat? Tak už to vleču. Dobrý den. Dobrý den. Aha. To už se asi nebudeme učit krájet sejra, že jo? Ale budeme. To je konec konců asi to jediné, s čím si doopravdy umím poradit. Tak dědo, pozor na vlny, žraloky a mořský pany. Papa? Ach jo. Už abych byl zase zpátky. Já vlastně nevím, co tam celý den budu dělat. To jsou všichni kolem vás, nic? No ale to mi bude dlouhá chvíle. Dlouhá chvíle, to jsem někde četla, je u rekreace právě to nejdůležitější. Ještě to chvilku rozebírejte a fanouš nakonec zjistí, že vůbec nejlepší dovolená je vyměňovat cejchy někde na nádraží. Že jo, fanouši? Jak jste se domluvili s mladýma? Nijak. Byl jsem je navštívit. Vidíš ho do lejzavce? Stejně mi neotevřeli. No, mě se oni ohromně líbí, jak jsou zásadoví a hrdí, když jde o to nepustit domů tátu. Ale zas ne tolik, aby ti ty peníze vrátili, že jo? Slyšel jsem jen, že si ten zbytek vypůjčili. No tak to buď klidné, až budou mít 20, tak to oni si tatínka zase najdou. Už na to nemyslete. Kdyby to šlo, já bych rád. Tak vám přeju, abyste si to tam opravdu hezky užil, pane Dominiku. Nashledanou. Děkuju vám. Nenučte se, paž mi vás svezeme. Neděkuju, to není třeba. No už jsem řekl, pojďte, nastupte si. Já jedu tady tím autem. A sakra,
Teď mi ještě řekněte, že to je příbuzný z maminčiny strany, tohleto. Není to žádný příbuzný z žádné strany. Šťastnou cestu! No. Copak mě? Ale vám přejeme šťastnou cestu. Že, Vašníku? No to taky, hlavně byste si měli prokádrovat toho šoféra. Večer otázek a odpovědí může začít. Tak vidíte, teď, když jsem se konečně dočkal, tak mě nenapadá ani jedna.